Bolí vás často hlava? Z čeho si děláte těžkou hlavu? S čím si lámete hlavu? Z čeho máte plnou hlavu? Říkáte si, že jste na hlavu padlí? Nebo si říkáte, že bijete hlavou o zeď? Nebo máte občas pocit, že nevíte, kde vám hlava stojí? Co vám přerůstá přes hlavu? Říkáte o sobě taky, že jste tvrdohlaví? A máte někdy pocit, že jste ztratili hlavu? Přestaňte v sobě hromadit obavy o tom, jak vás soudí druzí. Přestaň se nutit k tomu být tím, čím si myslíš, že bys měl být podle druhých. Uvolni všechno, co se ti honí v hlavě a vyprdni se na rozum. A pro další tipy mě můžeš sledovat, dát mi like, anebo navštívit moji skupinu Cesta za životem, která je na Facebooku. Čau!